Ahoj, já se chci dneska jenom zeptat, jestli náhodou někdo nevíte, co se mám zbalit do amerického vězení. No, mně se totiž stala taková věc, že já jsem si chtěla objednat lístky na takovou americkou akci. A teď jako prostě jsou ty stránky celý v angličtině. A já neumím úplně nejlíp. Tak já si myslím, že jsem jim to hackla. Chodí mi teďka takový divný maily, chtějí po mně různý jako nějaký potvrzení a takové věci, nějaký upozornění mi chodí. Jako mě už bylo divný, že se mě tam ptali, jestli nejsem robot. Tak to jsem si říkala, jako, že to je nějaký pokoj jako podezřelý. No, ale teď prostě si myslím, že už v tom jako docela dost lítám. A tohle, když se vám stane, když jako hacknete nějaký americký stránky, tak pro vás přiletějí americkým speciálem, normálně americký policajti a odvezou vás tam do vězení, že? A teď já ještě prostě jak šiju ty ruský zástěrky, nebo jsou červený, že jo, takže je jasný prostě, že jsem pro Ruska, v tu chvíli to jako mám spočítaný. A v tom vězení tam to prostě není vůbec žádný mét, jo. Jediný, co mě teda uklidňuje, je, že tam mají ten waterboarding, což je teda aspoň nějaká zábava, jo, že vás tam naučí ten waterboarding, což je vlastně něco jako snowboarding, akorát je to teda na vodě, takže vlastně takový jako surfování, a to jsem se vždycky chtěla jako naučit. A tak na to se tam těším, jako. No, ale jinak to teda asi nebude žádná sláva tam, no. No, jediný, co mě teda ještě uklidňuje, je, že teď mají ty Američané strašně práce s tím světovým mírem. A hlavně v Sýrii, že jo, protože jsou tam páchané ty zločiny proti lidskosti. Ale vlastně to samé je i třeba v KLDR, že jo, tam jsou taky páchané zločiny proti lidskosti. Takže si myslím, že brzo teda budou lítat nějaký bomby jako z Ameriky i na to KLDR. Takže si myslím, že třeba na mě nebudou mít úplně tolik času. Akorát teda trošku doufám, že to nebude lítat přes nás, jo, potom do té Koreje, to už, protože ta trasa tady už je taková trošku teď blbá. Tímhle tím směrem. Jo, tak prosím o ty rady, když tak do zpráv nebo do komentářů. Díky.